Jasně, my vás zdravíme, je to Survival Chaos a dáváme chaos. Ty jsi říkal, že to je nějaká pozměněná mapa. Chaos. Co mám já? Gnome. Tak, já mám Pandaren, počkej, já zkusím Repik. Čo je Gnome? Tak, dostal jsem Humany, za to, tak to bych radši byl za ty pandy, ale tak to je jedno. Můžete dát pomlčka Repik, ale Repik nemám to. Já úplně... Já to koukám. Mám jednoduchou otázku, jakou chcete hru, rychlou nebo pomalu? Rychlou. Trošku. Teď se kouknu, kde je Senchry. Rychlou, to nás to jako zase vybombarduje, jo? Ne, vybombarduje ne, něco, je to trošku strategie, dalo by se říct, no, od nových verzí už nějak nefachčí. Jo, aha. Nevadí, já to udělám, zkusíme, jestli pořád funguje. Dělej. Strider, zajímavý. Velký špatný incoming. Možná to dá Kyslimovi šanci vyhrát hru. Jo, ty jsi na mě poslal bonusové jednotky. Ne, něco lepšího. Co to je za hlubost, tohleto? Něco lepšího. Jak na mě můžeš poslat jednotku, co má 3000 života? A to posílá furt. Ne, to je jenom jedna, to je můj barák. Ty jsi jenom poslal baráks, aha. Ono je strategie, že posleš doleva a doprava barák a ten prostřední si necháš. Takže to, až ti zabiju barák, tak je po tobě, jo? Jo, tak tam nebudu moc poslat hrdinu, jednotky mi budou chodit pomaleji. No, tak to je docela ty vole jednotka, co dává tolik, jo. A takže to nemůžeš ani upnout teda, jestli tomu dobře rozumím. Jsem rád, že mám upgrade a napěk tomu dostanu z piču. No to si po piči rasu. Co to je za cheaterskýho hajzla velkýho? Ti to ničí barák, mě teda... Tobě to ničí barák? U mě je to u Baraxe, ale nedává, protože já ten barák jsem stihnul upgrade. Já mám taky takový pocit, že testově to nějak nevíde. Je, on ti tam stojí a nic nedělá. Oni to nerfnuli ty. Ono to normálně je 3000 HP, ale 30 000 HP. Je, testíku. Je mi tě líto, tvý taktiky. Jako, myslím si, že Syncho to vyhrá teraz, pohodička. Ono já pak dostanu 15. Ty vole, Kisejmeri, ty máš tu rasu, vole, na bombenu jak svině. Jakože to je pasračka, čo vlastně to robíš, jakože. Jsem úplně trapáci, čo mám upgrade, já tak prehrávám. Vlastně dostanu cez piču tu. Ty vole. Tak. Můžu jít druhou věc? No. Tak. Výtečně. Ohohohoho. Tak, jaká druhá věc? Draky posíláš? To je taky v pohodě, toho se nebojíme. Jo. Vzhledem k tomu, že si říkal, že posíláš pomalejc jednotky, se s těma drakama docela vypořádám. No. Akorát na to midu, no, jsou docela nepříjemný. A jak to, že jsi neposlal ten středový barák z midu? Ten se neposílá, aby si mohl když tak posílat hrdiny, ultimátní hrdiny a tak. Aha. Tady to je strašně slabý bylo. No, bylo ono. Ty to musí posílat hned, jak prostě to... Hned v první vteřině, já jsem čekal asi tak 30 vteřin, jsem to poslal. Jo. To poslal, Yggdrasile? No? Nezal jsi si Blood for Blood, že ne? Blood for...
Tyhle, to jsme největší skóre, jak je to možný? Protože ono, když jste mi zničili barak, tak já jsem dostal goldy. Aha. Blood for blood je, že když ti zničíme barak, si Hydra sila nepoběž, tak toho pošle ven Phoenixa. Aha. A z jedné věže výjdou Phoenixové, co zaútočí na hlavní, budou všechny věže a všechny baraky všech hrát, kromě tebe. Aha. A ty si to můžeš sám detonovat. Toto byl dřív puk, že když to detonoval a zabil tak všem hráčům barak, tak si dostal tolik goldu, že tě to bral jako cheatera a kliknul o tě. To si pamatám. Vím. To byly časy. To bylo popiče. Dobré. Tak to tak. Hehe, ty už máš hrdinu. Ty to poslal asi taky, jo? Ne, on ten hrdina sumonuje ty draky. Rychle zabijte mi tu jednotku, ať se ještě staknete na mid. Šup. Ne, hrdina už je na dolu. Tak jde na mid. Voči. Hrdina. No prdele, teď se mi to tam docela nepříjemně. Nepříjemně to. Co teď, ty jo? Jak se s tím mrdat? A jak hrdina mi z budovu nesundá, to je jako v klidu. O tom těžce pochybuju, takže to budu ignorovat. Já to stejně spíču se z města, krása. Tam. No. To zajímavé, no. Ano, mlaď mi do budovy, to je ono. To jsem si přesně přál. Tak. Jo, krásko. To je přesně ono. Je, to je. Je, churgal na midu. Jo, čudom. Připunec hrdiny, abych se pak mohl vlejt ubránit s nima. Zajímavá, zajímavá strategie. Já nevím, jestli to teda jako tohleto bude, to je spolu lidi, jako jiný, Rich, Knight umřel, tak s něj jsme bojovali. Nevím, jestli je mě, ale totálně tam jste kratší, která se byla. Tak. Koukej dělat ty upgradey, hodem. Tak, jdu se na tebe zase, ty už posíláš zase dráčky. To ti ale stojí hodně many. Budu mít many, kolik budu chtít. Cože? Jo, ty budeš sosat manu od ostatních. Co? Jo. Sák. Na co sám se odkyslí, máš se bude bránit Baraxi. No, teď je možné. Takže bych poslal na mid.
Tak. Výborně, ještě trošku. Testíku, nějak ti umírají dráčci. Ty krávo, ten mě tam... Ty dráci jsou nepříjemní. Já se zatím ještě... Ten tu Idrashit je taky docela dobrý. Teda Idrashit, to je Khorgal. Tvůj hrdina Khorgal. Ty jsi nějaký opevněný ještě k tomu, ne? Jo. Ty máš nějaký silný věže? No jsem je vylepšil taky. Jo a jo a jo, vidím. Navíc jsem si všiml, že to můžu dělat jeden upgrade na ně, který by mi pomohl. Jasně. Tak se koukneme, jak vypadá celá mapa. Podívej se, jak vypadá mapa. Třeba na něco přijdeš. Jo, ty jsi mohlo hrdinu na vysosání. Tak. Teste, tak se tam už pořádně na tom jdu na staku a projdi. Jste nechce. Bych tě tam nechal samotný, já jsem chrát, aby ti to neudělal. Kis, hejma, drtěš mi bodovu. To není dobré. Ani ne. Já zkusím... No potom tuto přebukneme co chcou hezkýho. Jakýho hrdinu na mě pře to, ať mám penízky. Jo jo, neboj z něho, budeš mít dost peněz, pokud ho zabiješ. Takže velkýho na mě posíláš. Já nebudu mít peněz. Takže velkýho na mě chceš poslat. No tak to na tebe budu muset poslat 3 hrdiny v tom případě, ale. Já jak Drasilovi vůbec nerozumím, se totálně seká jak robot. Že ty už máš level 3 teda. Tamhle máš taky level 3, no tak hol, tato je musel poslat 3 hrdiny testy, no. To se nedá nic dělat. Ale pokud se nepropukne, tak půjde na kysy. Takže když tak sorry kysy. Jak sorry, když ho ještě jsi neudělal. Takže když se mi nepodaří propuknout, tak půjde na kysyma. Jo takhle, aha. Na tom jdu mi to nějak chcípá. Ten tvůj hrdina ti nechcípá vůbec právě. Ta armáda mi tam nějak pochcípala, že tam bylo víc. Jo takhle. No a kde je ten velký hrdina? Já už na něj čekám. No, ono to chvíli trvá našetřit ty goldy a tak, víš co. Tak jde na my. Tak to není dobrý, Kisejme, připrav se. Připrav se, mít pro tebe bude docela nepříjemnej. Tak to už. To se dá robit. Vydáme. Na podporu. A zase dráčky ještě dal na podporu. Teste, ty jsi ale zákeřnej. No tak když máš, tak proč to nepoužít? Protože mě kysej nějak drtí furt.
Zadrtím. Slabý. Slabinger. Tak co ten mid? Ježiši, takovýhle velkýho hajzla, jo. A on navíc tu mají ty draky taky. A tak ono, on by ho tě mohl smajtnout, kdyby měl všechny upgradey na 4. Jak meč, jak štít, tak kdyby měl všechny na 4 i armor, tak si vidí, že je ultimátní weaponku, dá si smajt a smajt teď, jo. Takže kysejme, upgradey si všechno na 4, armor budovy a ještě střelecký a můžeš mu smajtnout za 275 many a budem po něm. Takže se to snaž udělat co nejrychlejc. Neřekl bych, že na to má řec zlato. Cože? Neřekl bych, že na to má řec zlato. Nič. Máš skoro typ testu, skoro dvojnáhodů, co má vrát. Že vejde, když jsi rozuměl výdrat, ale nerozumím. Teďka tam jde spíš k synchrovi ten hrdina přes ten mid. Ne, tam nepůjde, neboj. To by byl taky prděl. To se nestane. Neříkej nikdy. Jo, nikdy. Ale hezky se tam levluje s takový si ty dráč. Ne. To ne. Ale já už byl posraný, že bude na mě. No, asi bys si měl připravit, když jsem rychle co nejdřív ten. To bylo ono. Co by si vela chcel za mě? Ten smite? To už by si vela chcel do mě, fakt. No, já bych ho smitenul klidně, ale ještě to nemám upgradelý, no. Chybí mi od každého jeden upgrade a kdyby se mi to povedlo, tak si ho smitenu jenom pro prachy. Klidně ti helpnu a smitenu ho pro prachy, ale bohužel asi tak dlouho tam na to minu neudržíme, no. Už jde. Dokonce zčukala. Vyzerá to bídně. Já si ruším upgrade hlavní půjde, že? Tak, co tady máme dál? Co bychom mohli proti tomu šupákovi udělat? Test tady furt se... Hele, teste, máš vůbec ještě nějakou manu? Jo, mám. 400. Ty furt sosáš manu od druhých? Ne, teď jsi sám poprvý, díky kyslíme. Ty to máš od hrdinu, jo, sosáš? No, teď jsem sosal poprvý. Tak to jo, ty seš... Mě rovná je Ježíšku zničil, hej, on se s tím nesere. Prostě, že však čo, rozjebám Ježíšku. Čo by som robil něčo jiného. Taký velký, že si nena klikně mají vlastnou a vím, takže nevím, co děje. Je, ty jsi na mě poslal velkýho hrdinu. Ty jsi ale šupák. Třeba ten Blizzard, jo, ještě. Je, tak já zabiju tvýho hrdinu a aspoň se trošku poexpím. Až tam pošlu toho svýho. Co, už kysejme zabil si tomu toho velkýho dementa? Ne, já mi ničí celou bejsku. Použil GG's, okej. Okay. Nevím, co mi spravit, co jsem potřeboval. Neboj, on za chvíli testa rozmrdáme. Okay. Ty
A zmidu na tebe nebude mít co útočit. To je jedno, už jsem zničený. Tak. To už se mi nevyplatí, tenhle upgrade, tenhle ten, no. A bych zase posílal dalšího hrdinu. Tam to je na mě. Ty nemůžeš za chvíli poslat žádnýho hrdinu, teď má jenom jeden baraks. Má ho. Máš pravdu. On je docela jako omezený tady tím. To brání se zuba. Brání se potvorák. Ještě ty blizárdy by to chtělo, no. To je tam ten velký hajzl furt je u tebe. Zkus na něj zautočit věží nějakou. Překliknout. Zkoušel jsem, nefunguje. To piči. Tak teste, ty seš takovejhle, jo? Tak to si na tebe posvítím teda. Chceš, že to svátne? Jak se ti budou líbit dva hrdinové, co? Nevím, jak se ti bude líbit ultimátní hrdina level 15. To nevím, ale ještě ho udělat nemůžeš. Ale on vlastně pak jako první na Ikitra sila. Protože pak kirky se jim bude toho zničit, tak na Ikitra sila takhle. Tvůj Korgo shit na mě machruje. Je, ty mi susáš manu od chudáka Archimage. Tak. Můj Krajte, neumírej. Tvetes má hodně peněz, no. Nechápu, kde to bere, ale dobře. 30, on má o 13 tisíc víc než my, jo. To je hovaďák. No. Asi. Jak to, že máš tolik peněz, teste? Z těch baraxů, co jste mi zavili, jsem dostal 1500 a jako první jsem si dal Armor Budov, což mi dalo income. Je takhle. No ty seš jiný šulin. Proč mi utočit do hlavní budovy, děkuju. Tak jo, tak uděláme tenhle upgrade. Fuh. Aj. Teď jsi tam mě poslal ultimátního hajzla velkýho. To není dobré, úplně, tohle jsem si jako nepřál.
Ale čím brat se. Já jsem si jako nepřál, čečo. Teď přijdu o Bex. Do piči. Teď přijdu o Bajax, ne, dělám si prdel. Jo, teste. Máš to marný. Já ti dám na mě posílat velkýho hrdinu, ty vole. Vidíte to? Tak se to má dělat, vole, s hajdlem se nemá vůbec párat. Ne, kysejme, to jsem nechtěl. To je fuk, s čím skoro tím lepší. Se na mě jde to. Tak, testíku. Sice máš nejvíc peněz, ale to neznamená, že nevím, jak se zbavit tvýho velkýho trapného hrdiny. Je na čase mu zničit tu budovu a naharvit pár goldíků od něj. A zase dráčci. Znič mu tu budovu už. Už ti zase vysává manu. To je ale zmetek. Už na mě posílá dalšího trapáka. Škoda, že jsem to kysejme nesticha a neupgradenul jsem to dřív, no, abych ti smajtnul toho velkýho. No, tak bylo mě skoro už prostě tak si tak to je jedno. Nedá se nič robiť. Co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Testíku, ten tvůj hrdina je marnej. Ani ten tvůj drak tomu nepomůže. Yggdrasil má taky lidi, jo? Ale jo, on má tady tyhle ty elfy. Teda, krvavý. Já mám blood elf. Ne, ty mě upaluješ. Jo, to dělají arky, jo. Jsi hroznej sadista. A jo. No jako, možná na to, si, vlez. Jeee, zničil jsem ti věž testé. To mě mrzí. A druhou. To je mi tak líto testé, člověče. Tohleto. Si musíme dát pozor na toto, jasně.
Test má furt nejlepší skóre, jak je to možný tohle? Test je prostě zabiják. Je vidět, že test to nevzdává. Hele, teste, ty jsi mi vysál z hlavní budovy, Manu. Jan. Tak jak to, že mám tak málo many? Jo, ten smite jsem použil na tebe. Jo, už vím, už vím. Tak, výborně. Ne, zase mi kradeš manu. Chudák můj Antonidas. Ty takhle šikanuješ, ty vole, furt. To je hrozný. A už se na mě zase test zřítí z dola, jo. Jak on to dělá, to nechápu. Jak to, že furt můžeš stavět hrdiny teste? Člověče, to... Matika. Matika. Prostě taktiky. Tak. Ti dám matiku, to budeš vidět. Já teprve teď začínám dělat upgrade na ty meče, já celou dobu dělám jenom armor. No, tak to nás ještě rozšviháš, ne? Protože ono to těm drakům, co mám dělají armor, nejenom, že to na armor, ale taky hapka dává. Jsi jinej šéf teda. Akorát já za 10 minut musím jít. No tak tu budeš do 10 minut mrtvej, to se neboj. Já 10 minut nejdýl musím jít, takže já tam mám být pryč. Já mu čukala zastavit. Jsem čekal, že budu žít krčí dobu. Co to je za čokly? Corehoundi? Corehoundi? Jo, no jo, to je, vyvolává ten Black Hand. Hey, Black Hand. Black Hand. Jmenuje se Dalrend. Ne, ti Corehoundi to jsou normálně. Dalrend. Varloci dělají Corehoundi. Jo, varloci dělají Corehoundi. Jsi nějaký znalej. To je, má jenom pasivky, jde pasivky. Na co šlo to tak. Tak. Co teď? Mage umí tohle, tohle tamto, Battle Frenzy. Za pokylu, Battlecry, jasně. Nechrově nemám šanci, budu muset jít. A asi bych ho stejně nezabil tím, takže mu dám spíš náskok. A Manu. Já nevím, jestli to... Jen tak ještě. A co jsi udělal vůbec? Zatím nic. Zatím čekám na cooldown. A další. Jo, on chce udělat toho velkýho zmetka, jasně. Ne, ne, velkýho. Poslal toho mýho, ale draka. Chce na tebe poslat velkýho draka, mně to je úplně jasný. To na tebe nerobí. Ne na tebe, Yggdrasil. A na mě ať si draka pošle, já si můžu poslat Gaše. Ne, já musím na mít, takže to na osudu, na kam půjde ten dráček. Tak když pojde ke mně, tak si ho to, tak si ho smajtnu, viď. To jako já se toho nebojím zas. To já se o něj postarám.
Jen pojď ke mně, dráčku, pojď. Něco ti ukážu. No. Tak, prachy se hoděj. Ne, že ne. Ještě si naexpíme hrdinu, pošlem si tam třeba mýho palašita. No, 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 no. Je, ty mi sosáš manu od mého elementola. Je to celému mentola? Elementál. Je patrý, co se tam komentuje. Elementál. Mentál, elementál. Jej. No, ale vypořádal se s tím dobře, tím, že jsi mi vysál manu vlastně, teste, tak si mě docela podělal. Protože já se teď neroztrojím, což je jako velice nevýhodný. Co se dá dělat, no? A tak aspoň se mi trošku naexpil, že? On druhej zprava. Cry for mercy. I když je oparak, jde hezky 5, 4, 3, 1. No jo, no tyjo, tak... Co s váma, hoši? Kolik je to? 10%. Co 10%? Ten můj barák nesmí mít 725 HP. Jinak se zvedne. Jinak se zvedne. A bude mít 50 000 HP. 50 000 HP, jo? Nevím, kolik bude mít HP, ale podle toho, kolik dám upgradeu na armor a na to. Mi zvedne. Ty krásu, no tak ten půjde pak na mě. Tak to si musím gaše nechat na minu. No, asi přijdu. Pojď ještě trošku. Upgrade. Nepřijdeš přece vomit, to není možný. Ty jo, ty máš zajímavou taktiku. A jako jsi ostrej, jako. A ono já jedu neperfektně tu taktiku těch zvedání toho. Jako musím uznat, že je teda absolutně zajímavá, jako absolutně se s ní překvapil. Sice jako asi vítězství šanci nemáš, ale 15 000 zápek to má, no není to špatný. Baráky zvednul dřív a tomu Igdrasilovi to by zničil ty první dva baráky, když se podle té taktiky má dělat, abys měl šanci na výhru. To by to bylo lepší. Zajímavé to je, no. Protože ono některé rasy jsou nerfnutý, že ty baraky jsou slabší jako třeba tahle, ale některá rasa má prostě 15 000 začátku na prvním levelu. Ty krásu. A ono to teda synchra baráček. No nepříjemné teda. No nic, já musím vývovat, musím jít tak zatím. Tak čus. Když tak mi potom řekněte, jak to dopadlo a kdo vyhrál. Jasně. Najdě si ho videu. Jako jsem trošku v nevýhodě teď, čau zatím. No. No nevím, jako jestli jsi nevýhodný. No tak jde na mě ten velký zmetek, který ho nemůžu smajtnout. Jo, jo. Kde se nadal? To bude zajímavé, no.
A jako těch, já ještě k tomu se tam nastakovalo jeho 5 draků. Což samozřejmě budí otázku, kolik hrdinů na něj budu muset poslat, neb Gaš mi zemřel. A navíc se na mě valíš ty, z vrchu, ještě. To moc toho nemám. Tu ty mě vymazali, ty draci. Jako docela suverénně, no. To jsem tam poslal dva hrdiny. Úplně se mi nechtělo teda. Nahoře máme pěkný stack, no. To je to, že tam má ještě furt jednotky, on na tom jdu. Ten test. Jo. Počkej, jo takhle, on spamnoval, dokud nepřišel o tady ten barák. Aha, takže on furt spamnoval. Proto tam měl furt jednotky. No. Zajímavé. Už se na mě řídíš. Hm. Jste rád? Danko, určitě. Tak, teď jsem teda musel takhle. Musel jsem udělat gaše, ať jsem nechtěl. Ne, kam jdeš? Proudmoore. Ty jsi měl jít na druhou stranu, idiote. Ajaj, tady se to teda jako nějak naplnilo. Nějak se to tady tebou naplnilo. To vypadalo nebezpečně. Až protože já ten smite, že nemám manu. Počkej, na smite máš manu? Jako magii. Na smite ti stačí upgrade magie level 2, to za prvý. Já tady mám 4. Na smite potřebuješ ty 4, jo? Mám takový pocit, že... Já tady mám, na smite mi stačila 3. Teď máš 1. Když to ještě upgradeneš jednou, tak... To mělo být OK. Asi to na mě bolí za spory. Akorát jo, já už mám jednotky nahoru všechny poslaný. Ty ses mi tam nějak zase nastakoval, jak je to možný? Nevím. Já se zbavíš. To nějak ti laguje normálně to? Ten Discord? To je možný. Měl radši nechat ten smajtík, tyjo.
Může. Až ten tě rozporcuje. Já mám... Tak. Máš pěknou regeneraci many, ale. Mám. Já mám na to... Mozru. No. Samozřejmě my se s váma loučíme, toto byl Survival Chaos, testů zvláštní útok jako vždy. Škoda, že Kisejma takhle rychle vymazal, mohlo to být zajímavější, no. Gaš je jako nepříjemný, no, že se roztrojuje, to je jedna z nejhorších, jeden z nejhorších tady těch velkých bossů, no. Jo, ty jsi zdal shieldík. Ano, malačí. Tak mě nezachrání. Na shield. Ale teď to bouchne. A všechny jsme vymazal. A my se uvidíme u dalšího survival chaosu.